Takže dobrý den, vítám vás u tohohle veselého let's play. Zase vidíte pod nápisem Macno, jenom opět Macno, jakože já jenom mapu nemám, pouze VW 5 a A4E a A4E2 a tady tam mám plus, tam mám jenom jedna MS1, což je taky mapa na prd. Takže tentokrát už opustíme takový ty fajnový textura, udělám takovou model, jsem si udělal sám, nevypadá tak špatně. Krasa B732, Ondra zase bude na webgarden.cz. Je to ten model, ten jsem hodně upravil, jen už ho někdo vytvořil přede mnou. A je to Krasa B732 po GoFoul Levoča, to byla dřív. Jediný pozůstatek je potom tady to a tady to zelený a tady to zelený a tady to zelený. A tady to zelený a patřilo to do právního podniku Košice. Na to jsem přijel tady to, tady jsem to přebarvil. B732 to jsem tam doplnil, protože jsem byl jenom karosa. Dal jsem tu dopravní podnik Praha, protože jsem to přidal pár kaslíků. Uvnitř jsem jenom upravil tady to na černo a jinak vůbec nic a už můžem vyrazit. Plus jsem přidal NG z DX1. Tak zase opět jedeme naší veselou karoskou, se kterou jsme ještě nejeli. Takže jinak na našem kanálu budou i Minecraft, Crazy Frog Racer 2, o tom jsem se napadlo, že to budu nahrávat i Crazy Frog Racer 2, což taky není špatná hra, aby se mám tak náhodou řekl, je docela dobrá a mě baví a i osobně hraju. Jsem se ujistím, že natáčím. Sorry. Zeman hledá drby. Dobré, krutíš, už se zase točím po druhé. No to tak vytočím, tak toto se moc omlouvám, tak to se úplně nepovedlo. No jo, jedem. Jinké si lidičkové by si mysleli, že se to točím jako trdlo, ale já se to prostě točím. V důvodu. Tento autobus má podporu človíčku, jak jsem zmiňoval, tak to jsem ještě neříkal. Nastavím si, že pojedem, no, nebo je úplně taková přesná trasa, já nerad jezdím trasy, který někdo vymyslel. Dělám ulétající tramvaje, už jsme byli v minulém díle ve busu. Jinak pan Alex bude natáčet Minecraft, jen kdyby to vyrušili rodiče, tak se nedivte, už je... Už toto video tu bude, tak na YouTube bude až trochu později, já zavřu dvěřka. A rychle podáme, to rychle projedeme. Ale chci já takové kvalitnější videjka, i když zatím moc kvalitní nebyly, kdyby něco tak natáčíme ze Sony Xperia E. Myslím, ani nevím, jaký má kamera, jinak tam mám základní aplikace, ale vám jako nebudu kecat, co je dobrý, ale nevadí. Takže mně je 9 let a Alexovi tomu je 10. On mě bude 10 za mě za pár dní. Za 9 dní. Tak. Sorry, človíčku. Já se nevím, tak se zadírám dveře, ty chudáku. No na chvilku si dáme pohled ze zhory na k vám, by se mohl ukázat i karosu B732 v dopravním podniku Hradec Králové je v dopravním podniku Praha, jelikož jsem si zase hrál s barvičkama v programu malování. Totiž stáhnout model nějaký, já jsem to stáhnul přes YouTube od autora Tomko225, i když je to Polák, teda nebo Rusák, nebo kdo to vlastně je, jsem musel tak failově zastavit. No, i když... No to jsem to neubrzdil, je to docela dobrý. Za to video nebude to celé Macno, za to se moc omlouvám, jelikož autobus vás moc nebude zajímat. Kdybyste to chtěli ještě jednou nebo jinou mapu, tak napište do komentáře. Do komentu. A když se vám video líbí, dejte odběr, koment a like. Hlavně komentáře, od těch bychom si s Alexem moc cenili, kdyby... přišel nějaký komentář. Jinak koukněte se na Minecraft začátky, tam on nám nějaký úchyl nám tam napsal, že první part natáčel on. Takže je to úplně debilní. Kdyby se jmenoval nějaký
Lolo, Lona, nebo Šíleně podivně, na co si pomněte sami. A měl v obrázku koalu. Tak ho poznáte. Totiž já to vám. A já rychle jako Alonso jedu, nebo Fettl, nebo Fettl, no Fettl zrovna ne, ten Fetí, ale on nevadí, to jako nebudem probírat. Že Fettl Fetí. Ale neříkejte mu to. Že jsem to řekl já, jinak tu si uděláme takový parking mania. Úžasné, tak jsme si udělali veselé parking mania. Parking mania dopadlo dobře, otevřeme přední dvířka. Zavřeme přední dvířka, nějak se nám to dneska laguje. Odbočíme. Nějak to parking mania to asi všechny štve, i když parking mania vůbec nevím, jestli něco takového existuje. Už jsem to zase neubrzdil, věříte tomu? No, i když, no, něco by kolem mě projelo, kdyby ve busu něco jezdil. Jinak tady to je úplně normální, tady je takhle celá mapa, já zabírám. Hele, už mi jede autobus. Teda jede mě, nejede autobus, ale nejede mi takový autobus, ale jede tady ten veře virtual bus. To bychom si to mohli mít znovu předkruhat, ale nějak nechci. Ne, proč to bliká? Nechci na druhou stranu. Super. Nechci držet moc obáčky nahoře, proto tak mám půjdu trochu mírom, ale mě se to už dojedu takhle. To je šílný. Tak udělám i nějaký intro. Jen takový lehký z pár videí. Takže... Takhle uděláme screenshot, kdyby to šlo, ale my screenshot nemůžeme. Jedna skvělá, těšte se na další video. Jo.